Malička, donesu. No, u počítače kde? No, tam je, tam. Tam je čajček, no. To je chytrolí, tačku. A už raz. Jo, čajček. Čajček. Děkuji. Čup. Jsem tvým dlužníkem. Ne, vůbec, to ne. Filipek, Chtěla, abych vám řídil vzkaz. Filipek, nech to. Stále ještě doufám. Tak. Oni to chce možná držet. Ale maličky už to vnímá, jako Filipek a i tvoja malá. Já vím, Hezký. To je dobrý, takové věc, že? Už se směl dát něco dělat. a vy půjdete s Když jenom pořád leží. Se ti přitahují za prstíky, kdo seděl? No, náhodou mám namířeno taky tím směrem. Dneska. Může jít nechat tady. Dětě. Počítači. Ne. Iberie, odcházím z kapitána. Přijďte za námi. Ale jestli vám kdybyste se s Izabou mohli biskupovi postavit tvář v tvář jako muž a žena. Už se o tom znovu nezmíním. Ani přede mnou, ani před. Rozumíš? Ali. Tačku, ona nemůže se nechat fotit, když se to dívá. Prosím, momentka. Teď tam voní hezky. Bude papa. Ali. Dar. Která to byla? Tato. Tak krásně voní. A tak pro ty chlapy je vyňuchaná. Potolikat západy. Mě tam pošli ty fotky vší. Všechny. Vší. To by nám, když nám mám také musí. Jo, namažeme. Krásný den. Že by vyšli trošku? Ještě ne. Otočí. Takhle. Rozumíte mi, paní? Navážeme. Už mi bylo zapruzeno prcím. To už ne. Filipek, dej to na zpátek, ne? Stačí jedna mastička. Filipek, bude papa. Ale jak to všetko sleduje Filipek? Ono, já jsem říkal, že on bude malý chytrolín. Ještě ten nočník a fakt je značka Ideal. Zatím. To nemůžu vůbec dělat. Jo, to je úplně jako kadla. Pitřeštěn. Jo, ona jak kdyby pořád třeštila ty Leška. Jak kdyby byla pořád z něčeho vyukaná. Ali. Kuk na uja. Tak a pak ženou, já se nenechám fotit. No, jedině, kde ju mám